takovou hračku musí první někdo navrhnout a potom také vyrobit. Tyhle úžasné hračky jsou taky pískací. Co nám to jen připomíná? Dominantním prvkem těchto hraček se stala harmonikově tvarovaná trubka. Původně sloužila pro nový mechanismus splachování. Pojďme si zkusit vyrobit také hračku. Budeme potřebovat krabičku od vajíček, nůžky, alobal, temperové barvy, štětce, jehličí, klacíčky, barevné bambulky a třeba pohyblivé očička. Tohle musí být zuby. A přidáme ještě vrchní zuby. Ty potom vlepíme. Z alobalu vytvoříme dvě kuličky. To budou oči. Klacíky natřeme barevně. Zuby jsme přilepili. Pomalujeme celou hračku. A stejně tak vymalujeme i vevnitř. Ještě nám chybí vystřihnout jazyk. Očička, klacíčky i jazyk nalepíme. No a je to. Máme teda potvůrku podivnou.